Základní pizza margarita. Troubu předehřejte na 250 stupňů. Do mísy rozdrobte čerstvé droždí. Přidejte krupicový cukr a přilejte trochu vlažné vody. Promíchejte a na teplém místě nechte vzejít kvásek. Do mísy s kváskem přidejte hladkou mouku, sůl, olivový olej a promíchejte. Postupně přilévejte vlažnou vodu a propracovávejte, až vznikne soudržné těsto. Těsto přemístěte na pomoučený vál a důkladně ho prohněte, aby bylo hladké, pružné a nelepilo se. Vytvořte buchánek a nechte ho kynout přibližně 1 hodinu až zdvojnásobí objem. Najemno nakrájte stroužky česneku a malou cibuli. Do hrnce dejte olivový olej a nechte na něm spěnit cibuli a česnek. Přidejte konzervovaná krájená rajčata a přilejte bílé víno. Přidejte 2 bobkové listy, lžičku oregana, špetku krupicového cukru, sušené chili podle chuti, sůl. Vařte do zhoustnutí. Vyjměte a vyhoďte bobkové listy. Vykynuté těsto rozdělte na 4 díly. Na pomoučeném válu pak každý rozválejte, případně vytvarujte rukama na tenkou placku. Pomocí válečku přeneste na plech vyložený pečícím papírem. Vytvarujte zvýšený okraj. Navrch dejte rajčatový základ. Poklaďte tenkými plátky okapané mozzarely. Pokapejte olivovým olejem a pečte 10 až 12 minut, až okraje zezlátnou. Před podáváním poklaďte lístky čerstvé bazalky.